Pohlcovala mlha. Jemná a mohutná zároveň. A pak se zamotal do svého stínu. Bílé světlo slunce. Světlo z lehce tryskající jemnosti. To, co je jakoby předem udělaný v tom obraze, to jsme dělali spolu a David má pak na starosti s tím obrazem zacházet jak naživo. Tak jako drží si to toho jako pomyslného scénáře. Ale je to z velké části improvizace, jenom v místech, kdy se jako má třeba mluvit nebo tak, tak jsou předem připravený samply, který jako běží. Tak, jak jsou připravený, ale jinak je to tak, že vlastně začínám z ničeho a končím z něčím. Ten obraz je tak vymyšlený, že už od začátku jako měl fungovat s nějakým zvukem. Že ten zvuk je od začátku tak vymyšlený, že pasuje k nějakému obrazu. Že si vlastně by měli v ideálním případě jít ruku v ruce. Asi taky vyprávět nějaký takový jako plně jako nedokončený příběh. Oba. Tohle je Antonín Koutný a tady to je Veronika Vlková a spolu dohromady tvoří hudební projekt, který se jmenuje TV. Ale při dnešní příležitosti jsme se tady sešli, tak vlastně to byla živá improvizace, která nenavazuje na tu jejich tvorbu, kterou vlastně mají v rámci TV a přizvali si mě jakoby hosta pro tadyhle ten projekt vlastně. Tady pro to představení základ vizuálních věcí byly kresby od Veroniky Vlkové a fotky, které jsem rozpohyboval a spojil jsem je dohromady vlastně v nějaký jakoby mikropříběh a ještě jsem pak vlastně na stmelení jak použil nějaký vlastní věci. Ne, tak mě spíš jako jenom VJing je forma prostě pro prezentování nějakých jakoby, já normálně to mám tak, že v poslední době třeba inklinu k tomu, že mě v mojí práci zajímá jakoby pracovat s nějakým že mě právě zajímá ta práce s tím otevřeným tvarem na jakoby živě vlastně, takže třeba jak měla Katka s Davidem, že vlastně mají vlastně animovaný film, který skládají na život, tak k tomu bych se chtěl dostat v nějakým z následujících projektů. Pro mě to třeba zajímavé v tom, že já jsem jako chodila do sboru a vlastně s tím hlasem, jak pracuji, tak ten loop tam můžu vlastně dostat najednou ty prvky nějaký sborový, které jsou pro mě zajímavé v té hudbě.
No, tak jakože vlastně je to taková alternativa vůči tomu, co hrajeme normálně, že máme písničky a tak jsme si chtěli vlastně takhle vyzkoušet něco jakoby plochy, kde jakoby nepůjde o ty melodie, ale takovou nějakou volnější jako improvizaci vlastně. Co jsme zhruba věděli, o co tam půjde v tom příběhu, tak jsme chtěli, aby tam byly nějaký rozpady jako zvukový, jakože tam půjde o nějaký ty, a i v tom obraze o nějaký rozpad, jako nejenom tím glitchem, ale jako příběhově vlastně, takže